karosa. Takže mnozí z vás mi psali, abych natočil tutoriál, jak ovládat favorita. Takže vám to teda natočím. Tak, nejdřív si ukážem vnitřek a pak si ukážem, jo, jak se odmyká a zamyká. Takovýhle. Já si akorát musím posunout sedačku. Moment. Teď asi vůbec nic nevidíte, ale... Tak, výborně. Se sem vejdu. Takže tady máme rychloměr, tady je stav teploty motoru, tadyhle máte stav paliva, tady máte hodiny, které teda u nás nejdou. Tady je, že se nedobíjí baterka, že to nemaže, tady je ruční brzda, ale to teď je zatažený, tak nevím, proč to nesvítí. Nevím. Tohle je nevím co, tohle jsou výstražný, tohle je test kontrolek a to je někdo, že není připoutaný. To snad taky už nefunguje. Pak tady jsou světla, další světla, třetí světla, jedno jsou z toho mlhový, až sem jsou to světla. Tady je topení na okýnka, aby se vám nezamlžovaly. A tady toto jsme říkali, to nevím co je. Tak, tadyhle máme ovladače světel a jelikož tohle je úžasný vůz, tak jakmile já mám otevřený dveře a zapnu světla, tak mi to spustí výstrahu. Jo, že ty dveře mám zavřít. Vidíte, že jo, se mi rozsvítěj. Já si zase otevřu, protože je tady neskutečný vedro. Dál tady máme nevím co. To je tady taky domontovaný a fakt nevím, na co to je. Tadyhle je ovladač, myslím, že to jsou dálkový světla a naklápění světel. Na to radši nebudem šahat, protože to pak se neví, co s tím je. Tadyhle jsou zrcátka, štelování. No, myslím, by ještě mělo fungovat. Tady je klakson, blinkry a nevím co, to bude asi všechno. Klakson takhle, blinkry nahoru dolů. Tady jsou stěrače a ostřikovač, tadyhle páka. Tady to celý, to je volant. Se kouknu, jak máme kola. Jo, takže když s tím jednou povotočíme, tak ty kola budou narovno. Hop, hop. Nemá to teda posilovač, takže já vám můžu říct, jde to pěkně blbě. Tak. Tady máme pedály a moje nohy. Když to vezmu zleva, ostři. Zleva tak je to spojka, brzda, plyn. Jo. Tadyhle máme topení na okýnka, zadní mlhovku, výstrahy. Tady máme výfuky klimatizace, to si takhle můžete štelovat, jestli na vás nebo na spolujezdce a tak. Tady máme rádíko, jo. A tady máme ovladač klimatizace. Tady máme takhle. Doufám, že je to slyšet. Takhle, no a vidíte, že když prostě to pustíte na trojku, že nic neslyšíte. A navíc ona je to klimatizace trošičku pofiderní, protože ono tadyhle odsud fouká teplo, jo. A tadyhle můžete štelovat, jestli chcete na ruce, na nohy nebo nikam. A tady jestli na spolujezdce nebo na vás, nebo jestli studenější, teplejší, to nevím. A tady je nefunkční rádio. Vidíte, jo, dvojpřehrávač, jo. Takže tak. Dál tady máme další výfuky klimatizace, ty se dají uzavřít. Myslím, že tady ty by konkrétně měly fungovat. Tyhle nejspíš taky, tahle ty, jo. Tady máme tašku, skřínku na růžový deštník, jo. Takhle můžete, když prší, vyndat růžový deštník, vybalit ho z toho a roztáhnout si ho, a když neprší, tak ho do toho zase dáte a dáte ho do přihrádky na růžový deštník. Tak. Tady máme štelování druhého zrcátka. A tady máme zapalování. To zapalování s tím prosím vás opatrně, jo. Protože to je prostě, to se přeskočí a už byste startovali. No a když to teď vypneme, šup, tak si můžeme ukázat odmykání, zamykání vozu.
Takže takhle to zabouchnem a tady všimněte si, jak je to pokrokový, že máme od kufru jeden klíč, od dveří jeden klíč, od zamykání zpátečky jeden klíč, zapalování jeden klíč a nádrž jeden klíč. Jo, to si všimněte, že to je každý ten klíč jiný a jsou takhle hezky ve svazku, protože když by vám jeden ukradli, tak aby rovnou si mohli třeba, když by vám ukradli zpátečku v odmykání, tak aby si mohli rovnou i nastartovat, jo, tak jsou takhle hezky na jednom kroužku. Tak a takhle vidíte, že já tam ten klíč strčím a můžu krásně zamknout. A takhle zase odemknu. A zadní dveře, to je malinko složitější, protože to otevřete a když je chcete zamknout, tak zmáčknete tady ten čudlík a lehínce zabouchnete. A vidíte, nejdou otevřít. A když já si otevřu tyhle klíčkem a tady šáhnu a ten čudlík odmáčknu, tak oni zase otevřít půjdou. Tak a takhle obdobně je to i na dveřích spolujezdce a na druhých zadních dveřích. Takže to je asi všechno, co vám tady můžu ukázat. Kdybyste měli ještě nějaký dotazy nebo něco jste nepochopili, něco by vám přišlo, že jsem vysvětlil špatně, tak určitě neváhejte napsat do komentářů. Tak je to a určitě se uvidíme zase u dalšího videjka, takže nezapomeňte, že karosky jsou nejlepší autobusy v celém vesmíru a musíme je chránit a když je nějaký DPčko tak blbý, že je vyřazuje, tak si je prostě dejte na zahradu. Samozřejmě si je udržujte v provozním stavu a jezděte s nimi hlavně. Jo, takže asi karos. Takže ještě mě napadla jedna taková věc. A to jednak, že bych vám mohl dovysvětlit tahle ty kontrolky. Takže tohle jsou parkovací, beru to od zhora. Tohle jsou dálkový. Tohle by měly být přední mlhovky, ale ty tu nejsou, to je zadní mlhovka. To jsou potkávačky. Jo, tohle je topení na zadní okýnko, nebo na okýnka nejspíš. Ostři, tam není nic vidět vůbec. No dobré. Tady to je, že šlápnete na brzdu, myslím, ale jako aktivní brzdy. Ale nevím, jestli to funguje. Tady to jsou varbliky, to jsme říkali, tohle je test kontrolek, ale testovací tlačítko tady chybí. A tady to je, že je někdo nepřipoutaný. Tak, to je k tomu. A teď ještě mě napadla právě taková věc, že nevíte, jak se otvírá kapota. Ukážeme si otvírání kapoty. Normálně si odemknete auto a tahle je taková páčka. Musíte to tam nahmatat, tady cítíte. Tak a tady zatáhnete a ta kapota takhle prostě lupne. Dalo by se říct. Tak. Teď vylezeme ven. No. A ještě předtím, než tu kapotu zvedneme, tak aby věděli, že my tady smíme zvedat kapotu, tak i když vůbec nejsme v Třebešicích a v Třebešicích žádný masokombinát není, tak tadyhle vidíte, jsou cedule různý. My tady nahmatáme zásobování Třebešice masokombinát. Tak šup. To tam krásně strčíme. No a teď já vám ukážu prostě. Nejspíš právě to jednou rukou nezvládnu, takže tady pak položíme kamerku tadyhle. Auto pálí, ty vole. Tady někde. Jo, tady. Přesně tady. Vidíte, podle toho škodováckého znaku to poznáme. Tak je tam takovej jakoby hák, dalo by se říct. Jo. A za ten vy vemete a kapota se učiní zvednutou, když ji pak zvednete. Tak, kamerku položíme na střechu. Tak fajn. No a tadyhle vidíte, že motor, dolejvání voleje do motoru. Tady máte větrák úžasný. Jo, tady máte
chladič a tu ostřikováč. Jo, tady nějaký parametry něčeho. Tak, tady máte další parametry něčeho a rok výroby a výrobní číslo. Tak, to je asi všechno. Vidíte, všechno je to tu krásně zakytovaný, jo. Prostě se musí uznat, to dělal odborník. Evidentně. No, jo, takže já se s váma asi rozloučím. Pohledem kam? Pohledem na rok výroby třeba. Tak, hezký detail, můžete si to prohlídnout, že opravdu tohle autíčko je z roku 1914. No a asi čau.